Tak zdravím vás, dneska se nacházíme na dalším opuštěném místě. No opuštěný, jak si to vezme, opuštěný to je určitě, ale je to něco mezi urbexem a ruinbexem, jo? Protože jako vlastně se nacházíme v zaniklé obci. Za mnou vidíte kostelík, pak by si tady ještě měl nacházení hostinec, nějaká opuštěná stodola a nějaký opuštěný baráček. Takže tady prolezeme, prozkoumáme a uvidíme, co tady zbylo. Tak. A sestupujeme níž z toho kopce, aby jsme se podívali a prozkoumávali to tady všechno. Jinak, jak jsem říkal, najdeme tady barokní mohutný kostel na štívení paní Marie, který je tady vzadu. A kolem něj bývala obec Koky. Německy se obec Koky nazývala Stok či Maria Stok. Skoky zanikly a začaly chátrat v roce 1982, kdy zemřela poslední obyvatelka Skoků. A od té doby byl osud obce Skoky zpečetěn. A jak jsem říkal na začátku videa, ze zaniklý obce Skoky by měla zbýt akorát tady barokní kostel, tady vedle hostinec, nějaká stodola a hřbitov. Tak uvidíme, co se nám tady podaří najít. Tak, teď vlastně vstupujeme do toho hostince, do toho bývalého hostince. S číslem budovy 21. Ukabě nahoru les je to už asi skladní, který někdo dal nouzový žebřík. Díra ve zdi. No vidíte, že teda budou všechny není úplně nejlepším stavu, pořád jako ještě stojí, ale... Dá se říct, že stojí taky asi jenom zázrakem. Koukám, tady už si příroda poradila. Teď tady roz v budově tráva. Má jaký plevel. Tady to vypadá, že měl nějaký prasata nebo nějakou prostě zvěř. Uděláme se do sklepa. Jestli se někam dostaneme vůbec. Prvé si světlo, budí světlo. Důležité je, když někam lezete, tak ničeho se nebát. Kdo se říká, kdo se bojí, nesmí do lesa. Nebo kdo se říká, nesmí do sklepa. Kdo se bojí, nesmí do lesa, nebo kdo se bojí, nesmí do sklepa.
Tady by možná nevadilo zkusit laserový teploměr, jelikož bych řekl, že ve sklepě taky určitě umírali lidé. Laserový teploměr mám sebou. Takže ho můžeme zkoušet. Změříme si teplotu. On se těžko zaostřuje. Bude se začít vám tady ukázat. Něco mi teď se po krku, ale to byla asi nějaká muška. Jelikož se nacházíme v tom sklepě, že jo. Ale ve sklepě se teplota pohybuje v okolo 8-9 stupňů. No, tady v tom sklepě není nic, co by stálo za to natáčet. Samozřejmě sklepy jsou a vždycky byly na těch opuštěných barákách to zajímavý taky. Protože ve sklepě většinou najdete zajímavé věci. Vypne světlo. Co mě budí oddaný velký stroly. Jo, má krásně vysoký strop. Nebo strop krásně vysokou střechu. Nemá ještě něco díru. Letový provoz tady taky funguje. Malých osobních letadel, ultralightů, sportovních letadel. Tak se půjdeme mrknout, co tady všechno najdeme. Oh, to by asi ne. To budeme muset obejít. Jo, to je vlastně ještě ten hostinec venku. A jdeme se podívat, co tady ještě najdeme. Tady by to bylo zajímavé, když chodí v noci. Já si v noci s baterkou, ale bylo by to zajímavé. Patří, kde jste? Je otevřeno, se podíváme si dovnitř.
kostele byl zákaz používání mobilních telefonů, tak jsem tam vlastně nic nenatáčel. Protože co? Snažím se dodržovat pravidla, pokud to jde. A ono v kostele na druhou stranu není nic zajímavého, co točit. Vlastně normální kostel, no. Vlastně v opuštěné vesnici, ale ten kostel vypadal docela ještě v dobrém stavu. Je zajímavý, že vždycky začínají kostely opravovat ze zhora, střechou. Jo, protože to je ten kostel, co tady vlastně máme, nebo co tady vlastně je v té zaniklé obci. Tak zvenku ta fasáda vypadá hrozně, ale když se podíváme nahoru, tak má vlastně nový kopule. Ještě by tam měly být správně nový kříže, tak každý kopul jeden. A na tom se asi ještě pracuje, očividně. Se jdem podívat, co tu ještě najdeme. Teď vám tady chvilku asi nebudu nic točit, protože tady na té cestě nebude nic zajímavého, tak se vám ozvu za chvilku. Tak se vám hlásím zpátky a blížíme se, proklestili jsme se vlastně po cestě a blížíme se k dalšímu stavení. Což by měla být další ta opuštěná stodola. Jsem tady právě překročil mrtvýho krtka, fuj. Tady taky nic extra k natáčení, je to prostě jenom čistě opuštěná stodola, jo. Ještě se tady jdeme podívat na ten hřbitov, který vlastně patří tady v té obci a ten je hned nad vesnicí. Takže zpátky nahoru ke kostýlku a kolem kostela nahoru na kopeček a tam vlastně bychom měli najít ten hřbitov. No a ještě než vyjdeme na ten hřbitov, na tu vesnici, tak se tady podíváme k jedné studánce, u které je kříž. A tam de facto měla zahynout poslední obyvatelka tady skoku. Jo, kde měla vlastně spadnout nebo skočit do studny a utopit se. No, tady vlastně ta studna, kde se měla utopit Marie Holšová v roce 1982. Tady vidíte, jaký tady byl hezký křížek, jako no, hezký dřevěný křížek, věnec. Taky to viděli docela pěkně, jako památku.
je hezký, že se o to stará, že tady nějak udržuje. A teď hurá nahoru na vesnici, na hřbitov. Tak a teď ta cedule nám jasně říká, kam se právě chystáme podívat. Jsme tady na hřbitově. No, ale vidíte, že prostě ten hřbitov taky není vůbec udržovaný. Náhrobky místo popadaný. Nikde žádná svíčka. Tady prostě na ty mrtví se vůbec, ale vůbec nemyslí. Tady na ty mrtví se prostě dočista zapomnělo. Náhrobky popadaný. Říkám, svíčka žádná. Žádný hrob tady nenajdu udržovaný. Hrob na hrobek, nic tady prostě není udržovanýho. No, tady to spíš vypadá, jako kdyby to byl nějaký hřbitov města duchu, no, prostě jako se způsobem ano, že jo. Jak říkám, je to zaniklá obec Skoky, takže jako už tady není žádný život, jenom tady prostě pár lidí, tu vesnici se snaží nějak udržovat, kostel se snaží nějak upravovat, ale jinak by se prostě dalo říct, že to je de facto vesnice duchu. Až do konce, doufám, že se vám to líbilo a budu rád za lajky, za odběr či komentáře a u příštího videa. Čau!